Takže zdar lidi, dneska vás vítám u nového videa, kde budeme reagovat na fakeový Minecraft za 0 korun. A zjistil jsem, už se to hrál a zjistil jsem, že pokud máte stejnou Wi-Fi, třeba tady teďka s bráchou, tak se němu můžete připět. Takže brácha už mi těšil dřevo, tak bráško dáš mi, jo? Tak tady si budeme čekat 2 hodiny. Nemám ho. Tak nemám. Brácho, kurva, můžeš... Brácho, můžeš mi ho dát. 8 třeba jsme dal. Všechno, co jsme nažili za tu dobu. To je přízový. Že to je přízový? Hej. Že to je přízový? Damáko, vykraftil se. Vykraftíme se crafting table. Byl nám 17 třeba. Dáme si pickaxe. Brácho, ty mi ho neber. Velký. Těžím kamene. Ne. Těžím kameny. Kde bude mít dům? Nevím. Kde už stavím? Tak stav. Z čeho budeme mít dům? Si to udělám z dřeva. Hajčet, tak bude mít dům se třeba. Myslel, že můj brácha je posadlý na jakarem seram. A on furt si staví. On furt si staví hlíněnej. Uděláme hlíněnej a ještě tomu tady to dřevo. Tak udělej hlíněnej. Čet, jak jsem říkal. Kamo, mě vadí ta reklamače. Kamo, to seká ten iPhone 17 Pro Max. Kamo, Můj iPhone. tady to je Můj tohle iPhone fakeový 15 Minecraft. Kámo, to je nejlepší. To si kupte taky na stránce. Ty si merch na Syria Store. Kamo, víte co? Tak seká, že bych to dal dřív metrem do depa. Teda do Brna.